Ne. Pochodnej. A pro mě? Ne, pochodnej, to rozdělím na půl. Co chceš, co? Dost mu? Dobrý, ne? Nevíde. Co to dělá? To sem ke mně. Ty poporosté už budou židli. Pak to proskočí přes tu. Denny! Já vlastně nemůže vejít za tebou. Denny! No, pojď sem, já tě pohladím. Jsem si okázal. Tady mám plece, tak. No. Ještě bude zkusit. No to víte. A já nevím, koho tam podle dál, my jsme všichni tady. To taky nevím. Denny! Tady buď se mnou, tam nechoď. Tupko. Taky dám rovnou, ale budeš klidnej. No dám držet se ven, tam nechci asi já nevím. A jak dostanu teda do tlamy, tak tady nechci takhle bejt. A jinak mi to nevadí. A on tady asi, já nevím, spíš tak jako vyžaduje pozornost. Něco? No, to bude rozběh. Pojď sem, nechoď tam. Umí se. Já teda říká, umí se. Nic se nemůže projít. No, chudáčku, No, máš musí nějaký. mělo spát. Pojď sem. Pojď tady, místo. Pojď. Jsi s kamarádem. No, co? Tady. Pojď. Já vím. Jdi. Pojď. Co tam on se taky je. Tohle nám to dělal s tím bývalem a pak to udělal. Ale znovu. Jsme tady všichni.